Dneska budu hrát zase Brawl Stars. Včera jsem si neudělal takový dobrý. Ale dneska mám všechny byste udělali. To byste věděli. Jedu na B. Ale nechápu. Jeden game! Jeden! A já nemám nula! Já mám nula! Zítra ho dostanu. No, ještě tady máme klub. Kando.cz. Můžete si připojit. Tady už máme od včera. Cheater. Nevím, proč se tak jmenuje. Je to z Ruska, ale je to ten Čech. Ahoj, já jsem Jan Jako. Já nechápu, co to je. To je napsáno příjmení, ale Jan chápu. A co bychom si zahráli? Pojďte. Jsem chtěl už mít klasik Shelly. To je dobrá. Ježíš! Ne. Dobře, Shelly. Tak co, si vzít Shelly nebo co? No, za chvíli budu na 25. branku. Tak jo. Pěstička úplná dobrá, mě se líbí, nejlepší. Na druhém místě je Bad Drum Dombs. A tady bude někdo? Tady nikdo není, škoda. Dobře, jo. Chyba, já jsem zabil Edgara, který měl 19 banků. Já jsem borec. Já jsem zabil tam toho Crowa. Zemřel, potom přišel ten Edgara, já ho zabil. Má asi 3 ultiny nebo 2 ultiny jsem potřeboval, aby jsem ho zabil. Ty jsou mega dobrý. Nejlepší je tohle. Ember skin. Jedenáctý. Co si vemu z jakého brawlera? Byste věděli, no, že Daryl není super rare, on je epic. Koukejte tady. Tady je něco jako růžový. Tady je epic, koukajte, tady kde je power, tak tam je takový skovaný epic. Tak on je na půl epico? To nevím. Jeden game. Tak si koupit. Za 30 gamů 49 korun. To si jděte do prdele. Fakt úplně otravný, všech tady zabije Edgar, ani Edgar ho nemůže zabít. Ale nejlepší je Shelly, z tého Brawl Starsa. Má ultinu, ty máš 0 banku a máš ultinu za Shelly. A tam má jde třeba El Primo, který má asi tak 20 banku. Zabiješ ho, nic se nestalo. Grey? Nebo Ross? Mr. P. Tak jo. Hoši, moje kukita. Daryl. Jo. On má slabý. Ale má pětku, nevím kdy ho zabije. Ahoj. Vyzývajte, teďka si tady přišel. To ona si řekl. Tak já ho dám do týma. Kde je? No, nějak nevidím. Jak se máš? Video.
где слаб. О, хотел. Так, путь. Раб. Мобиль, добрый, то игра обосудится. Я все уже раду, уже тари уж маме. Уж два сектори припояли. Леска и вчера. Качатку. Ты от нас не убежишь. Не, готово, все. Завжадаю. Читер. Чекай. Я все хотела ударила. А все слышу, то я дарил. Ха-ха, это читер. Так и играю. Без того дела. Кем искусим? Да. На. Что за сетогла? О, там я. Да. Ежеши. Эвесина яко. Бата, почему я упали? Я прыгаю. Фортеру се випина, запина. Я не могу играть. Ежеши. Добре, мы все заграли. Газ. Газ. Тоже давно было так проволока. Какие-то там проволока. Давно. В то же время. Ага. Так. Ви. Были вот такие дозы. Як его достать? Бай-бай бокс. Так, арбионцы-то. Декабр. Ого, як себе поцуділали. То я б... Браво, то мислили, що то як за два дні уділаме двома мегабоксами, і вже за два дні вже маємо спрей. Добре ми. Але точка мусимо їти. Так я се з вами лаучим. Назар!